já vás tu vítám u dalšího videa, nebo to bude aspoň jedno z těch dalších videí. Bude to jedno z těch dalších videí se střihy atd. Máme tady spicha s novým členem, s novým motardistou. Ty vole, nedávaj tak blízko do prdele. Jseš normální, ty vole, do píči, vole. Ty vole, jste se... Kam je narazil? Ty vole. Fakt, ty vole. Se z těch lidí poseru, ty vole. Ještě převálcuje, ty vole. Jo, ty vole, kunda, ty vole, ženská za volantem, ty vole. Že by se třeba omluvila nebo něco? Je narazila jenom do gumy, ne? Já myslím, že ani jako do toho nenarazila. Jo, no, já jsem cítil, že do mě něco naráží. Možná jenom do toho pegu asi. Ne? Asi jo. Bude to nárazný, no. Jo, jo. Tak jsme do nich zřešených pokecali s jedním týpkem, co má 690, nakonec s náma nejede, že má prej jiný plány a hlavně když zjistil, že jezdíme 80 cestovní rychlost, takže prej se ne to no, že záda moc nejezdí a tak. Je tady ty zatáčky v těch Břežanech prostě pro nějakou větší motorku, neříkám jako nějaký zatáčky, jo, to je pro motardy, ale přesně takhle, když jedu mezi těma zatáčkama, tak jedu kilo prostě. To chce mít prostě nějakou silničku, s kterou se jede krásně kilo 30 a pak si přibrzíš a tak, no. Je blázin, je blázin. To mu to zvedlo takhle na čtyřku krásně, ty vole. Magor, ty vole. Takhle předjíždět, ty vole, před zatáčkou, co si to dovoluje? Ale on mi stejně prostě zpomalý hajzl, ty vole. To je prostě strašný, jak jezdí on pomalu, ty vole. Ty vole, ty mi... Teďka jsem měl ultra pomalu a stejně jedeš míň, ty... Hej, díky! Jo, docela jo. Jo, díky. Čau. Vole, smrt ve očích, ty vole. Tu. No, začne střílet vždycky, ty vole. Koukejte natáčet, jasný?
Hezký zvuk, hezký. Ach jo. Ještě to motovloguje, bo. Tvý pocity tam říkej, protože to bude ve videu. Dáme pan na kuto. No píči, jo, rozepni to zespoň. Jo, jak se to rozepíne. Takhle jenom, odkoupíš, musím. Ale ona mu je, ty vole. Ty krávo, uši, vole. V prdeli. Oh, že já mám takový plachťáky, vole. Chceš mu mikrofon, jak jsi zabil. Tak zdar lidi. Vás tu vítáme. Vás tu vítáme u dalšího motovlogu. Yeah. Už ti funguje ten starter? A omezovač je taky ne, že ještě to trošku šetřím. Jasný. Ty krávo. Jako dobrý svezení po 3/4 roce, ty vole. Trošku jsem získal respekt, ty vole. Z toho zvedání, když jsem si zlomil tu hnátu. Ještě to pokoušet radši nebudu, jo. Tady je zrovna to moje osudné místo, ty vole. To bude, ty vole, to bude. Jako rád bych si to zvednul. Ale jo, ty vole, bude to. Troška tréninku, abych se do toho zase vžil. Jako 530, ty vole, po repasy motoru. Krásně to jede, ty vole. Zase bez oblečení, ty vole. Už se to nevyplácí moc. Už máš strach, viď? Co? Máš strach? No, ty vole, z toho zvedání, bo tě vidím, jak tady letěl, ty vole. Já už to nezvedal dlouho, ty vole. Já vím, když jsem to zatím zkoušel. No, právě, no, a ještě v tomhle oblečení, ty vole. Jsi na svý, ale hlavně v oblečení. Na svý. No, mám smíšený pocity. Ty tam nemáš ale ty stupačky. Dáš si nohy na tohle, teďka si na tohle. Já se svýma 163 cm a tam fakt nedošáhnu. Pojď odsaď si se mnou, je lepší. No. Fakt? Máš stoupni na tuhle stupačku, levou nohou. Stoupni, ne? A udrží mě to? Jo. Tak. Takhle. Teď ti šapnu dozadu, že? Prostě budeš muset mít nohy ve vzduchu třeba. Chápeš, ne? Jo, to zmáknu tam, došáhnu. Došáhneš tam? Jo. Ale bachka, hele. Vejfuk, já vím. Protože už tam máš řetěz a na druhé straně zase tam máš vzduchu. Já budu mít ve vzduchu. Jo? Než mě, chápeš, schodíš. Oh. Jo, teď já vím, já umím, jestli na motorce. Počkej, když budeš brzdit, a co se mám jako, že je to? To je jedno, to vůbec neřeš, ale brzdit nějak nebudu, jak chceš. Dobře. Tak se mě skutání druhý. Jo, já držím se. Lipovka. Ve dvou
brečím, ale to libový. Jsi myslel při plexisku, no? Počkej, jo, to... Počkej, jo, dobrý, můžeš. Ukažme, jak to vypadá vzadu. Tady se otáčíte. Tak jo. To je hustý. Ne, ne, ne. To ne. Já se držím jak klíště. Jo, jo, libový. To by se líbí, když se tě ženská drží, vy. Jedeš třeba v klidu a dáš to jakoby, toho, dáš tomu. No. Pecka úplně. Ale to sklo jsem si měla zavřít dřív. Že jsem si to sklo měla zavřít dřív. Protože úplně brečím. Tyve, bez 30 už se mi docela dotýká k tomu obličeji. Hezky, že to už se spále, tak se musíš přepat. Vypadáš jako člověk. Teď mi řekni, jak mám jít dolů. Čestně. Normálně. Dobro, že mám to. Tak na to, že jsem říkala, že Dominikova motorka se mi líbí víc, tak od teďka miluji tvojí motorku.